Bylo nebylo jednoho krásného dne v jedné zemi, kde žili bílí a černí poníci. Jedna se jmenovala Běložka, a druhá přinášela slunce a ráj. A ta černá přinášela tmu a nenávist. a hlavně otroky. Teda cože? Ne, my nejsme rasisti, přísahám. A černá chtěla všechny ovládnout. Pomocí svého vibrátoru. Ale bílá si chtěla vždycky ten vibrátor půjčit a taky jí ho ukradla. Ano. A černá se naštvala a udělala nějaký diamanty asi, nebo tak něco. 6 parobanek, které ji zavřely do mobilu. A tak tam sloužila jako kryt. A byla jen bílá rasa. A ne černá. Černá nebyla. Pane bože, není to trošku rasistické, když o tom tak přemýšlím? Můj malý poník, černá, bílá, všechno je černé, ale když se pouknu, je všechno bílé. Tady máme přátelé, tady je cigán, tady je retard, tady je autista, tady je kripl, jsme přátelé. A kuřák je tady taky. Co to za debilní fatka? Můj malý poník. Cigánské příběhy. Co to děláte? Vy jste mě šli přepadnout. Já nevím, ale dejme vám na prachy. Cože vy jste cigáni, vidíte? Dám vám radši knížku, nechcete knížku? Ona nám nedá ani tu knížku, to je kráva. Já otíkám. Já jim dám knížku. Jsem musela, bych se mohla otočit. Nazdar, kokoti. Konečně moje doutničky. Tak, kde seš? Dělej, kde seš? Jo, ty seš tady. Co tady děláš? Jste chtěl zrovna... Masturboval jsi? Ne, to byly... Proč je tady teda všude bílo? Jak mě to vysvětlíš? Já jsem se díval na takové videa. Pornografická knížka, zničím ji. Ne. Tak, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, kurva, kolik jich tu ještě máš? Do píči! Tohle je moje oblíbená. Cože? No, tak mi ho ukaž, třeba se mě taky bude líbit. Pane bože, Kama Sutra. Jak šukat koně, drak? Pane bože, no. Já nevím, ale je to moje oblíbená literatura. Pane bože, proč by drak šukal koně? A co je to ten Robertek? A proč jsou tady 4 hvězdy? To je trošku i nacistický, ale je to všeho chuť. Proč tady píšou něco o tom, že černí chtějí zotročit bílou rasu? Já nevím, ale to na zemi jsem nečetl. Že ty ses přidal ke Ku Klux Klanu. Ani to neumím říkat, teda musím se přiznat. A to vůbec nevadí. Tak. Jo, to je poplatek za nájem. Cože? Kolik tam je? Kolik? 5. Kolik? Už to řekni. 500 000. To je docela dost. Jestli víš, jak to myslím. To nebude stačit, když někoho přepadneme. To budeme muset opravdu vydělávat. Nebo se dát na organizovaný zločin. Víš, jak se dát na organizovaný zločin? A proč si to zapisuješ?
Protože mě to zajímá, co říkáš. Že ty si píšeš deníček, že jo? A nebo to píšeš ty svoje lásce? A ta už mě dávno nechala. Na se ani nevidím, nedivím, když smrdíš. Já nesmrdím. Smrdíš! A hrozně moc, abys věděl. Jako to slunce tamhle nahoře. Víš? Já jsem prostě nahý, ale... Vždyť já jsem taky nahá. Jestli mě nerozumíš, kurva už. Já bych to spálím. A teď už to nikdo nepřečte. Jsi si jistý? Opravdu? Zapomněl jsi? Existuje jedna osoba, ke které přijdou všechny spálené dopisy. Už nám poslala odpověď. Podívej, hnedka si ji přečteme. Co to je? To je japonské. Vždyť jsi měl japonštinu učit. Já jsem... Cože? Kupte si naši novou hračku z Lega Dupla. Konec reklamy. Mám pocit, že to byla reklamní přestávka. Podle tohohle seznamu máme okrást lidi. Proč Miloše Zemana zrovna? Ten má nejvíc peněz, prej. Tam to píšou. A neměl tam být nejprve Miloše Babiše? Teda Andreje Babiše? Miloš Babiš je tam taky. To mám nejradši. Já jsem myslel Andrej, víš? Já jsem se spletla. Možná. Možná taky ne. Možná nějaký Miloš Babiš existuje, ale já ho nebudu hledat. A ví, se jmenuje Miloš Pony. Jaký Miloš Pony? Myslím, že se tady se jmenuje přece jinak. Aha. Než v Česku. Zapomněl. Nic vám nezaplatím, kokotí. Ale víš, že tohle ta... Čau, tohle je moje holka. Ahoj. Co je teda kurvu? Nevíš? Ona je sfetovaná? Nebo retardovaná? Jo. Takže musíme ještě okrást tu ženskou? Prý prodává jabka. A to bych nedovedla. Nazdar. Jak se máš? Já se jmenuju... Těším mě. Pomůžeš mi s kšeftování s jabkama? Je to vážně těžký a hodně výdělečný. Že ty v nich pašuješ heroin, se přiznej. Ne, ale hnojím to nějakým práškem bílým. Jo, bílým práškem. To je kokain, že? Nebo crack, to záleží. Já nevím, ale... Jaha, ty nevíš. Pane bože, není to, doufám, tohle bohnice. Všechny jsem... Teď vám dám delikátní jídla. Ty nás asi překrmit nebo něco takového. Tohle je naše jabka v čokoládě, jabka v... Pane bože, toho je tolik, já se z toho asi zblázním. A nezapomeňte zaplatit. Nic vám nedám. Já jsem stará babka. Nedá mi někdo koláč taky? Haló? Dejte mi někdo koláč, prosím. To byla dobrota, dělám si prdel. No. Jo. To byla opravdová dobrota. Neřvi, jo? Já mám taky těžký život. Co na mě tak čumíte, kokoti? To je moje řeč. Střih. Bohužel jsme potkali jen lidi, co s námi chcou obchodovat. To je hrůza. Teď bychom měli potkat nějakého feťáka, prej. Uvidíme, jestli ho potkáme. Mám takový pocit...
Ty vole, to je kokot. Vypadá si do hoven. Fuj. Tady, umyj se. To je roztomilý. Seš kurva! Ne, nejsem. Jsem místní feťák. Říkají mi Fetka. A mě říkají bílá orchidej a ne jenom tak, protože já podporuji bílou rasu. A koho to zajímá? Mě ne. Ale mě jo. Proč nepodporuješ bílou rasu jako já? Podporuj bílou rasu jako já a zjistíš tolik zajímavých věcí. Já jsem napůl cigán. A tak to tě budeme muset splinovat a tady získáme nadvládu. Tohle je můj vzor a chci být jednoho dne drogovým dealerem. Haha, nikdy nebudeš. Na cestě zvítězí, víš? Uvidíš. Takže, víš, jak se to říká? Vypadni, prosím. Nevypadnu, abys věděla. Tak to fakt si to dovoluješ? Běž do prdele. Tak a už. Co jsem to udělala? Já ani jsem nějak zkouřená. Tak si dáte. Mám tady všechno. Heroin, crack. To okrať! Má hodně dobrý mátroš, to bychom prodali. Mám je zabít, ne okrádat. Tak teď jsme vydělali pouhý 50 korun. Za to, že jsme okradli to malé dítě. Naštěstí jsme si půjčili a tak mám na hezký byt. Ale to není váš byt, to je můj. Jo, to je krásná. Ty vole. Já to nevidím. Víte, to je můj byt. Je tak nádherný, tady jsou mašličky. Já jsem nejlepší na světě. Víte to? Co s tebou je? Já nevím, co se mnou je. Víš ty, co se mnou je? Řekni mě to. Já myslím, že jsem naprosto v pořádku, jsem bílá. Ty jsi úplně blbá. Já, že jsem blbá? Když používám vaniš na praní. Zatrasím, já jsem úplně přestal dávat svým hlasem. A teď mi za to zaplatíš. Nezaplatím. Ale jo. Nezaplatím. Já vlastně zapomněl, že já jsem mám rozhodnou osobnost. Takže, když tak, já jsem nějak milá, ale až se proměním, tak se úplně psychopatický magor. Takže si na mě dávejte bacha. Ty máš schizofrenii? To je sexy. Takovou ženskou by jsem chtěla mít. Jestli se bílá, ale nevím, jestli není komunistka. Třeba židovka. A reklamní přestávka. Já jsem džin. A co si o mě přeješ? Přeskoč před reklamu. Já jsem, mám tě ráda, jak se máš? Tak tohle jsou moje ptáci. Ne. Co to děláš? Nějak tě uletěli, ne? Ty seš retardovaná, viď? Jako všichni tady.
Že jsi retardovaná. No tak, mluv. Já mám lehčí autismus. Je lehčí autismus, proto mluvíš jak punda. Ale no tak uklidni se, jinak je profláknu. Dobře. Myslíš si, že jsi dostatečně bílá aspoň? Nejseš židovka náhodou? Co to je židovka? Aha, ty ani nevíš, co to je. Spajku, vysvětlí, co je to. To je ten můj kamoš. Čau. Můj bracho. My jsme se dohodli, ale... Ta jasnačka. No, Jak se máš? Já nevím, ale dneska je krásný den a chtěla bych jít s tebou. jdeme. Prosím, můžeš jít. Ne, My se známe, že? Jsi můj brácha, ale máš trošku onou, ne. ale jen měl z barvu, ale to nechápu. Ne. Pane bože, držte už huby. A tak jsem Tak já, co to je? teda tím pádem tvůj psychiatr. Jo, ale co? No, tak my už jsme doma, takže ahoj a měj se dobře. To je škoda, že tě nemůžu pozvat domů. To žobu a nic neříkej, můžu ji pozvat domů, ale nechci tam. Já se na tě chci, já chci k vám. Ani náhodou, to byl hezký postup. A já jsem s ní chtěl jít ven. Proč je tu tma? Nás se někdo nezaplatili za nájem. Nezaplatili jsme elektřinu, nebo co do prdele? Ano, nezaplatili. My jsme vás okradli. Co to je? Vy mě chcete utírat, že? A teď vás tady všichni násilníme. Pomoc? Co to je znásilnění? Já jsem pana. Tak to je ještě lepší. Ale já bych chtěl říct, že mám taky autismus. Já jsem myslel, že jsi holka, ne kluk. Já jsem trans. Ale je to chlast? Ne. Jo, chlast. My jsme si dělali prdele, aby jsme nechci násilnit, ale chceme vás otrávit. Tak co ještě říkáte na tu extra pálivou Jakubovu omáčku? Nam. Ta omáčka je fakt dobrá. Kolik je hodin? Pane bože, proč jsou to takový kokotí? To byla pařba, ty vole. Ty seš ožralej, že? Přiznaj se, že seš ožralej. Ne. Že? Jo, jako měl jsem jen flašku. Celou flašku? Možná 2, 3, ale nějak dobrý. Nelez mě na oči. Bez tak to byla vodka, že? Hrůza tohleto. Cigáni, retardi, židi. Hrůza. A nezapomeň na autisty. Vypadá to, že židé ovládnou opravdu svět společně s černochy. Všechno se začíná naplňovat. Už vím asi, co znamenají ty 4 hvězdy. Pokud se to stane, černoši ovládnou Nezapomeň, svět. že máme jít na party. Zvolí novou černošskou starostku. Těšíš se? To bude... Další rekální reklama. přestávka. No to nechceli. Tak, co tady máme? Já bych si dal Jeden hamburger, prosím. a bez tatarky. Nasrat. Dáme vám telefon. Levnější, A dražší. a main kvalitní. Levnější, dražší.
Výkvátní. S raketou malou. Koupaliště. To už Mountfield. Ne, nově jsme začali dělat i koupaliště, dokonce který i vás nerezové. přeskočí, který vás... Jo, a co tohle je? To byla reklama na koupaliště? Píp, píp, píp. To je jako nás sleduje. Ahoj. Ahoj všichni, já vám chci představit naši cigánskou celebritu, naši novou starostku. Jo. Bílá. Ale kde je? No, Ne. a takže vypadá to, že nedochází, takže asi budem pařit. Je, no, nemluv ty kriple. Kurva? Kde je? Ne, už se to blíží. Takže to znamená, že nebude mít žádnou starostku. Super, super, super. Já budu starostkou. Ne, já budu starostkou. A ta kurva? Ne! Tak. Jo. Jo. Dobrý den, já jsem Černušek Robin. Co to je? Co je to černota? Já budu váš nový starosta a možná i prezident. Jako Obama. V USA. Ten dopadlo dobře, ne? Ale ty vypadáš dost retardovaně. A ty vypadáš jako kurva. Stůj! Nikdy černoši neovládnou svět. Budou furt vládnout bílí, abys věděla. Co si to dovoluješ? Máme svět rovnocenný, ty krávo. Ne, chcete nadvládu černochů, já vám to nedovolím. Tak teda dobrá. Tak teď budeme všechny bělochy dát do plynu. Ha, ha, ha. Super. Pokračování příště.